A zdar lidičkové. Tak, dneska začnu zase trošičku osobní zkušenosti nějakou. To abych vás pobavil. Přišla mi taková hezká SMS-ka zase opět, kde bylo psáno něco zhruba v tom stylu, co vy proruští vrazi už jste oslavili to, že tam se bombarduje dětská onkologie. Už to není nemocnice, už to je onkologie, protože to zní ještě lépe než ta nemocnice dětská. Takže toto mě vždycky pobaví. A tady je vidět, jak ty lidi kolikrát prostě nepřemýšlí, jenom ukazují svoji hloupost a ukazují to, jak mají pěkně vymité mozečky, jak se prostě nezajímají o pravdu, nezajímají se o to, co se děje, ale mají to natlučené z médií, zaprodaných a od našich politických prostitutek a podobně, že jo. Vůbec nepřemýšlí nad tím, že jak to bylo s těma raketama a podobně. Zajímavé je, že tam, asi už o tom víte, že tam ten mladík, který to bombardování nafilmoval zcela demokraticky. Už lidi, už někteří dávají takové konspirace, že to není možné, aby náhodou něco takové nafilmoval, že to muselo být připravené. Nemuselo to být připravené. Dneska filmuje každý, kde, co kde vidí, má na to. Každý má mobil a hned filmuje. Takže ano, toto se mohlo stát, že ve skutečnosti se mu povedlo, tomu mladému muži nějakému, povedlo se mu to natočit, jenomže tím odhalil to veřejné tajemství, odhalil to, jaká raketa tam vlastně padla na tu údajně nemocnici a co se stalo zcela demokraticky, protože jak víme, Ukrajina je zcela demokratická země, vůbec tam nejsou náckové, vůbec tam není totalita jak svině. Takže stalo se to, že ten mladík byl okamžitě zatčen. Nevím, co je s ním, nevíme. Snad ještě žije. Byl zatčen, samozřejmě všecko z mobila, tak mu bylo zhabáno okamžitě, ale už ty záběry byly venku a jak víme, co je jedno na internetu, to už prostě nezmizí jen tak. Takže to bych jen skázal tam tomu, co mi posílá takové SMSky. No. Dobré. Co se tu takové odehrálo? Samozřejmě půjdeme chronologicky. Co bylo první? První byl ten atentát. No, ještě se nejdřív vrátíme se k té tomu bombardování, protože, jak jsem říkal, vylezly věci na světlo a najednou, tak jak jsem to už před týdnem říkal, už tenkrát bylo ticho najednou. Oni už zjistili, že kurva, už to vylezlo na světlo, už to prostě nijak nezvrátíme, ale necháme to tak, budeme o tom mlčet. Tam totiž to nezáleží na tom, jestli je to pravda, nebo to není pravda. Na tom nezáleží, na tom absolutně nesejde. Kdyby si dva politici nějaký, já nevím, aby to bylo takové proti, jakože proti, aby to bylo tak, tak řeknu třeba, sejde se Babiš, já nevím, s Okamurou. A k tomu ještě Konečná. Že by se sešli někde na večeři, poseděli a na druhý den by v médiích napsali, samozřejmě budu přehánět, že by médiích napsali, pozor, oni byli na večeři a víte, co jedli? Oni jedli malé dítě, upečené, nemluvně. Takto by to vyšlo v médiích. Nějaká ta Pekarová by se zase rozbečela před kamerama. Nějaký ten Lipánek by hned vyskakoval a podobně. A to by stačilo. I kdyby celá večeře byla natáčena na video a to video by pak dávali ven, ale někde jenom na sociálních sítích, jak jeden, druhý, třetí,
to už nevadí. Důležité je to, co proběhlo na ČT a podobně. To už nevadí, že by se pak dokázalo, že to není pravda, že to bylo jinak, že si tam pochutnávali na té večeři, já nevím, třeba by byli vegetariáni, tak na zelenině, nevadí. V zprávách řekli, žrali tam malé nemluvně upečené a hotovo. Takže absolutně nezáleží, už by to bylo venku a lidi, co sledují jenom to ČT, už by to roznášeli a už ta nenávist, už by psali takové SMSky a nevím co. Takže nezáleží na tom, jestli je to pravda momentálně nebo ne. To je uprdele. Důležité je něco takového rozhlásit a zvyšovat tu nenávist, prostě to nějak ještě víc šponovat. O tom toto celé je, celé takovéto zprávy. Prostě dát to ven a nechat to tam. A když se už provalí až moc, že je to cipovina celé, že to bylo všecko trošku nějak jinak, tak potom budeme o tom prostě mlčet. Tam ty lidi, kteří jsou přesvědčeni, že je to pravda, ty necháme v tom, už to nebudeme dál rozmazávat, vysvětlovat. A je spousta lidí, kteří prostě nesledují jiné informace, jenom na tom ČT, a ti už zůstanou u toho, co jim řekla ta prvotní zpráva. O tom toto je. Ne, prostě je absolutně, absolutně nedůležité, jestli je to pravda, nebo ne. Tak, a teď pojďme k tomu atentátu na Trumpa. Je tady hodně zajímavých věcí o tom. Zajímavé je, že jak proběhl ten samotný atentát. Nejdříve mě pobavila nějaký článek, protože jsem se o tom dověděl ráno samozřejmě, hned na druhý den, tak jsem si otevřel, jestli to je nějaký fake nebo blud zase. A tam jsem se dočetl, že prej něco takové je v Americe prostě, ne že nemožné, ale nepředstavitelné, nebo tak nějak taková větička tam byla. Tomu jsem se zasmál samozřejmě, protože, jak víme, teď už včetně Trumpa bylo v Americe na prezidenty spáchaných celkem 7 atentátů, z čeho už včetně Trumpa, z čeho 3 byly v uvozovkách úspěšné, čili ve 3 případech to skončilo smrtí prezidenta. Takže toto je v Americe nějaké nepředstavitelné nebo něco takového. Ale pojďme se na to trošku podívat. Teď se to tak množí, byl tam Fico, a takový z Ameriky, z historie, takový nejznámější asi je ten Kennedy a teď Trump. Vezmeme si to od Kennedyho třeba. Kennedy ho zastřelil, prej údajně, to, tam je spousta nejasností, ale tak nám to prezentují, o čem se dá hodně pochybovat, ale dobré. Takže Kennedy ho prozatím už asi pravda tam nevyleze na jevo nikdy, to už bude ututlané, utajené, zametené pod koberec a tak, ale prej ho zastřelil ten Lee Harvey Oswald, nebo tak nějak, no. Byl to, co je na tom zvláštní, že byl to člověk, který byl na nějaké válce, nevím jestli ve Vietnamu nebo kde, a byl odstřelovač, byl to snajper, vycvičený, vytrénovaný snajper. Ten trefil. Ale jaké jsou tam podobnosti mezi tímto Kennedym, mezi Trumpem a třeba mezi Ficem? U Kennedyho se říká, že prý ten Oswald chtěl alebo i emigroval do Ruska,
tenkrát do Sovětského svazu, protože inklinoval ke komunistům. Pak se vrátil. To je zajímavé, že hned najdou, že byl to prostě nějaký příznivec Sovětského svazu. Zajímavé je, že z mnoha prezidentů právě Kennedy se snažil o urovnání nějakých válek. Prostě byl to chcimír spíš než válkymír, války chtíč. Nějaký válečný štváč to nebyl. Chtěl spíš urovnat vztahy se Sovětským svazem tenkrát. Takže spíš by se tomu Oswaldovi by se spíš líbil ten Kennedy, než by měl nějaký důvod ho nenávidět a tak. A on ho prostě picnul. No, nevíme. Zajímavé je, že potom, samozřejmě tenkrát si ještě soudruzi ze CIA a podobně si ještě dali záležet na tom, aby to bylo dokonalé všecko. Takže nějak asi po dvou dnech, nebo tak, jak ho převáželi, tak ho tam zase toho Oswalda picnul ten, já jsem si napsal, Leon Ruby. Leon Ruby okamžitě příští rok, na ten další, to byl 64. můj ročník, tak v tom roce byl odsouzen k trestu smrti, odvolal se úspěšně, ale krátce potom umřel ve vězení prý na rakovinu plic. Takže bylo uklizeno, zameteno, smazáno. Tenkrát si ještě dali na tom trošku víc záležet než dneska. Teď se podívejte u Fica. Nějaký prostě náhodný pomatenec tam přijde. On jede nějakých 100 kilometrů tam, protože ví, že se dostane až k Ficovi a picne ho. A okamžitě na to vylezla samozřejmě zpráva, že on byl vlastně v kontaktu s nějakou proruskou skupinou. I když teď už dneska ne, protože dneska už byl zase ten válečný štváč a podobně, ale předtím už to hned vyhrabali, jak kdyby to měli nachystané, připravené. A záhadně zmizela i ta slepá žena, která nebyla slepá. A záhadně zmizel i ten její hluchý partner, který byl partner, ale nebyl hluchý. Záhadně zmizeli, už se o tom nemluví. Jo? A teď se podívejte na Trump. Zase jako přes kopírák. Ona to bude asi taková ta liberální taktika, že 20-letý kluk, mladík, si jen tak poví, který možná párkrát držel v životě flintu v ruce, který si jen tak poví, dobře, vezmu pušku a jdu zastřelit Trumpa. Přijde tam s puškou v pohodě, oblídne se, aha, tam je volná střecha, vylezu si na tu střechu. I když byla, kolik to bylo, 130 nebo 150 metrů daleko ta střecha, tak to už asi FBI nehlídá, to už je daleko. To bylo divné taky, že už to nehlídají. On si vyleze prostě na střechu, usadí, ulehne tam a střílí. Už se vyrojili takové další konspirace, že prej to bylo nahrané. Lidi jste se posrali. Nahrané. Člověk, který párkrát si v životě možná vystřelil, netrénovaný snajper, jak v případě Kennedyho, jde na střechu 150 nebo 130, myslím, to bylo, jde na tu střechu, v pohodě se tam dostane
I když normálně ochránky FBI všecko hlídají, komplet okolité všechny střechy, případně nějaký vrtulník a tak. On si tam klidně vyjde, najde si volnou střechu. Aha, tady není žádný ostřelovač z ochránky, tak tam si vylezu. Netrénovaný jde a vystřelí. A na, jakože je to nahrané, takže schválně trefí Trumpa, který, víme, jak když Trump vykládá, tak se točí fura, tak a tak, tak záměrně a schválně ho trefí jenom do ucha. To jste se posrali, lidi, jakože toto bylo nahrané? Teď budu tak konspirovat. Protože tam vylezlo taky, vidíte tu podobnost. Harvey Lee Oswald, nebo jak se jmenoval, Lee Harvey Oswald, v případě Kennedyho, hned vylezlo najevo, že on byl vlastně příznivec komunistů. U Fica on byl příznivec, byl v kontaktu s proruskou, i když je to v kontrastu, kdyby byl jakože on proruský, alebo s takovou skupinou byl v kontaktu, tak spíš by se mu Fico měl líbit. Jenomže on asi převrátil myšlení, potom už chodil s těma letáčkama a tak a strašný boj za liberály a progresivisty a tak. A teď to bylo to samé s tím Trumpem. Ještě pořádně ani nevěděli, kdo byl ten střelec, protože ho samozřejmě picli hned. No, stihnul párkrát vystřelit. Picli ho. Ale okamžitě už věděli, že on před 3 lety, čili když mu bylo 17, tak daroval tenkrát demokratům $15 jako podporu. Okamžitě to vyštrachali něco takového. Když si člověk představí, kolik takových příznivců bylo, kteří dali nějaký příspěvek těm demokratům, kolik bylo takových? To byly tisíce lidí. Jo, kdyby tam dal někdo 15 milionů, tak by to bylo viditelné a už by to bylo zapsáno, už by se o tom vědělo. Ale když dá někdo blbých $15 na demokraty, ale hlavně takové větší, lepší zpráva byla, že to on byl vlastně republikán. Že on sice daroval $15 demokratům, si z toho zbohatli všichni, ale následně se ve volbách registroval jako volič republikán. A opět ten kontrast, jakože republikán jde střílet na republikána. Opět, jako jemu by spíš mělo vyhovovat ten Trump. Ale tady se třeba ukazuje, jak jsou nestabilní tady ti mladí, protože jsou ovlivněni. Tam mu někdo nahučil do hlavy, ano, tady demokraté, ty jsou výborní, jen to dobré, dám jim $15. Potom potkal někoho jiného, ne, republikáni jsou dobrý, podívej tady, dobré, jdu volit ty republikány. Prostě zmatek. Ještě jsou moc mladí na to a mají zmatek v hlavě. Jsou lehce ovlivnitelní. A jen proto, že jsou tak lehce ovlivnitelní, by si náš pan Gumák na Hradě by si tak hodně přál, aby byli voliči už od 16 let. Proč asi? Protože teď před volbama 2-3 roky ti, když budou volby, tak ti, co jsou dneska ještě pod tou hranicí, už budou jako oficiální voliči, protože už jim bude 16. A oni si tady tyto voliče, už víme, jak to od dětství, prostě jsou to, ty mladí jsou to oběti tohoto systému a jsou na to připravováni systematicky. Takže když přijdou další volby, oni už dosáhnou věku 16 let, jsou lehce ovlivnitelní, jsou lehce manipulovatelní a proto oni chtějí, teda
Gumák z Hradu by chtěl, aby už se volilo v 16 letech. Když jsou to ještě hloupé děcka vlastně, který ani nevědí, kde je sever. Ale jsou ovlivnitelní a tímto si chtějí zabezpečovat další voliče. O to jediné jde. A na druhé straně důchodcům by chtěli zrušit volební právo. Zcela demokraticky samozřejmě. Já myslím, spíš by bylo tady na místě, ne že snížit hranici, ale zvýšit. Já bych dal, já nevím, volební právo až někdy od aspoň od 20 let. Ještě 18 je málo. Představte si dnešní 18-leté, jak se zajímají o politiku. Jak? No nijak. Srovnaní. Co jim naučí v televizi, případně srovná celé volby, ale většinou si je podchytí a běž tam volit. A koho mám volit? Já se v tom nevyznám. Já se nezajímám. No tak tu máš listek a tento tady toho a běž volit. O tom to je celé. Takže tady ten, abych se vrátil, tady ten atentátník na Trumpa, taky. Prostě mladý člověk, který má v tom ještě chaos, zmatek, najednou jde. Bez problému projde s puškou, bez problému si najde volnou střechu, vyleze na ní, roztáhne se tam jak žába a střílí. Takže já nevím, ale je to tak trošičku divné. Třeba u toho Kennedyho, tam to zametli. Tam se jim to povedlo zamést, protože samozřejmě toho Harveyho zastřelil druhý, ten zase umřel na rakovinu a bylo zameteno, uklizeno. Tady tomu v případě Fica třeba toho zavřeli, počítám, že asi je v base někde uklidený, uklidili i tu slepou, toho hluchého, všechno je zameteno. A u Trumpa, tam bych řekl, že no, budu teď taky zase trošku konspirovat. Já bych řekl, že takový mladý 20-letý fracek už věděli hned, prostě, jakou měl náturu, jak byl v škole neoblíbený a samotář. A to se vlastně mluvilo i o střelci v Praze na univerzitě. Byl to samotář, prostě neoblíbený a podobně. To je taková známá pohádka. Takže u tohto taky. Prostě byl takový tichý a najednou si jen tak z ničeho nic řekl. Zastřelím Trumpa. Já myslím, to je moje teorie, berte to jako mou konspiraci, já si spíš myslím, že někdo přišel za tímto mladíkem, byl vytipován určitě, jak jsem mu říkal, kdysi oni jsou ty lidi vytipováni, protože podle toho, co píšou třeba na sociálních sítích, jak to píšou, čeho jsou schopni, čeho nejsou schopni, ona ta umělá inteligence je v tomto taky trošku už zneužívána. Takže už věděli, vytipovali, přišli za ním a řekli, podívej kluku, dostaneš balík peněz, zařídíme, že tam ta střecha bude volná, zařídíme, že tam budeš mít přístup, nikdo tě nezastaví, nikdo tě nebude kontrolovat, vylezeš na tu střechu, picneš tam Trumpa a potom budeš mít zajištěn i unikový nějaký odchod, nějakou unikovou trasu, kde bude zabezpečeno, že tam prostě nebude žádný policie, utečeš, pak dostaneš balík peněz, můžeš se odstěhovat na nějaký ostrov nebo kam budeš chtít, dostaneš novou identitu a budeš si žít fajně už do konce života. A koho je lehčí takto oblbnout, než takového mladého člověka? Samozřejmě nechá se oblbnout a jde do toho. Jde.
Už se vidí někde v Alece na pláži, už se vidí, jak si užívá život, má spoustu peněz a tak. Tak jde a udělá to. Protože je mladý a je lehce ovlivnitelný. Protože normálně myslícího člověka hned napadne, pokud budu souhlasit, tak si podepíšu ortel smrti. Nikdo nebude riskovat, že nechá naživu někoho takového, že ho nechá utéct a schovat se, protože svět je kurevsky malý na to. Nikdo to nebude riskovat. A už vůbec ne nějaké CIA a podobně. Tam to bylo naplánováno tak. On si udělá svou práci a vy, snajpři z druhých střech, dělejte si svou práci. A máme uklizeno, zameteno. Byl to prostě republikán. A republikáni normálně střílejí na své vůdce. Republikány. Celý problém byl akorát v tom, že prostě, já už jsem to kdysi říkal, že pokud bude Trump znovu prezident, tak by neměl jezdit do Dallasu, že jo? A už vůbec ne v otevřeném autě. Asi tak. Protože je to jasné, že prostě tato chcípající kobyla liberální, demokratická a nevím jaká, už chcípa. A chcípa a kope. Kope, kde se dá. A už se to neřeší politicky. Už se začíná řešit prostě snajprama. Už se to tím atentátama a podobně. Už se to tím začíná, protože nemají čas. Potřebujou, jak jsem to už minule říkal, oni potřebujou, aby tam ten senilní dědek, ten bidet, aby tam ještě chvilku byl, aby mohli dokonat své dílo té apokalypsy Evropy. A jak víme, tak Trump je spíš člověk, který je chcimír. Já ho neobhajuju, protože beru ho jako to větší, alebo teda menší zlo, protože jako myslet si, že teď Trump je svatý, že Trump, hurá Trump, to zase ne. Samozřejmě, Amerika bude zbrojit dál i za Trumpa. Akorát, že tak, jak slíbil, že ukončí konflikt na Ukrajině. To není tím, že on ho ukončí. Oni by ho Američani ukončili stejně. To vůbec není. Trump to jen šikovně využil, že už věděl, jemu to, on taky není hloupý, už věděl, že prostě Ukrajina už je zdevastovaná, budeme tam válčit do posledního Ukrajince, už jsme z toho vytěžili, co se dá, politicky, a už jsme to dohnali do toho stádia, že za pomoci evropských politických prostitutek je docela možné, že už je to tak na hraně, že se Evropa zdevastuje sama, i s tím Ruskem, samozřejmě s tím počítají, a my budeme vysmáti v povzdáli. Toho se dosáhlo už. Teď se čeká, jestli to někde řachne nebo ne, jestli se začnou v Evropě mačkat ty červené tlačítka, akorát, že naivní hlupáci v Americe si myslí, že se jich to nedotkne. Ale bylo tam došlo. Toto jsem říkal už někdy před 2 rokama. Tak toto bude. Američani podpálí ten požár, škrtnou sirkou a dají ruce pryč. A s tímto Trump počítá. On to vlastně využil, tady tu situaci, k tomu, akorát, že to podal trošku jináč těm voličům, podal to tím, že okamžitě, jak on bude prezident, tak ukončí válku na Ukrajině. To je jenom jinak řečeno, než to ve skutečnosti je. Ve skutečnosti by měl říct,
pokud budu prezident, tak už dojde na to, že dáme ruce pryč od Ukrajiny a nestaráme se, protože ten požár už je takový, že je docela riziko, že to zachvátí celou Evropu. A my se budeme smát. Protože Trump je hlavně biznismen a jako biznismen chce řídit Ameriku, zřejmě Babiš, chce ji řídit jako firmu. Jo, aby prosperovala. A je mu uprdele nějaká Evropa, nebo tak, protože když se Evropa zničí, tak z toho bude Amerika těžit. A potom bude Trump na koni ještě víc a bude říkat tak. A teď jsem dosáhnul toho, co jsem říkal. Ukončil jsem válku na Ukrajině, protože už to bude válka v Evropě, už to nebude na Ukrajině. Čili splnil jsem slib a teď budeme těžit z toho jako Amerika a budeme se mít zase o něco lépe. Amerika first. A v tomto duchu Trump bude jednat. Ale bohužel je to pro nás vždycky lepší, než aby tam byl dál ten senilní dědek, ta první černoška v Bílém domě. Teď už dokonce uvítal Zelenského, jakože to je Putin, vládce Ukrajiny je Vladimír Putin. Prostě tady je vidět, že už prostě ten člověk neví. On neví, kde má pravou, kde má levou ruku, ale oni ho tam potřebují ještě udržet jako tu loutku, aby mohli ten požár ještě kudy tudy po té Evropě porozlévat nějaké ty kanistry s benzínem, ať se to zapálí, ať to víc hoří. A toto je asi tak celé o tom. Takže já nejsem nadšený ani z Trumpa nějak. To si lidi hodně pletou. On stačí, když udělá jeden krůček. Jako v tom jsem nadšený, ne nadšený, no ale jsem rád, že chce ukončit ten konflikt, ale ve skutečnosti on ho nechce ukončit. On chce, aby Amerika už dala ty ruce kompletně, úplně pryč a nestarala se. Toho asi dosáhne, pokud bude teda prezidentem, pokud ho zase někde ještě nepicnou a to bude všechno. Pak už bude z toho jenom těžit, takže jako nejsem nadšenec nějaký Trumpa. Ale bohužel je to tak, že po dlouhých letech je Trump jediný, který jako prezident nevyvolal žádnou válku, žádnou agresi novou. Jediný, který prostě nikde ve světě nezačal žádné vraždění civilistů. Nikde. Takže asi tolik to je. Jenomže hodně lidí je takových, že prostě oni vidí jednu věc, jinak klapky na očích. Ale jako nedivím se tomu moc. Je to už takové náš folklor, že stačí nám jedna maličkost, jedna blbůstka a jsme hr. Že? Takže pokud jde o Trumpa, pokud on vyhrá, budu rád, samozřejmě. Už jen kvůli tomu, jak na něho plývají u nás, jak ho strašně nechtějí, tak už jen kvůli tomu. Protože pokud naše média někoho očerňují, pokud naše média něco proti někomu brojí a proti někomu jsou zaměřené, tak to znamená vždycky opačně, tam se čte mezi řádky. Alebo případně na Seznamu, na Novinkách. To jsou ty ukazatele. Už se k tomu vyjádřilo pár lidí a už samozřejmě Seznam už
už se to překrucuje, už o tom vypisujou, kdo se jak vyjádřil k tomu, tam, kdo to byl Turek, myslím, že se vyjádřil, že ta, já nevím, jak to řekl, ty liberálové nějaký, že už zase vystrkujou rožky, protože oni neumí nic jiného, jenom už když jim teče do bod, tak se neštítí ani střílení, za co ho strašně kritizovali, ale přitom podle mého soudu prostě řekl jen pravdu. Je to celé o tom, že tato liberální, ta nemocná kobila už kope z posledního. A budeme doufat, budeme se modlit, že už brzo chcípne. Že chcípne a bude na světě zase trošku klidu. A k tomuto spíš Trump dopomůže, než by to zhoršil. Takže proto je člověk, ano, je rád, protože z daných možností je toto lepší, ale zase lidi nečekejte, že teď nastane všude, v celém světě krásný blahobyt a mír, protože je tam Trump. On má svoje mouchy, protože půjde tvrdě po tom, aby prosperovala Amerika. A Amerika může prosperovat jedině tím, to, co dělá už dlouhá desetiletí, že parazituje na jiných zemích. A Trump to využije akorát v tom a využil to ve své volební kampani, že prostě řekl, ukončím konflikt na Ukrajině. On ho neukončí, on jenom dá ruce pryč. A v tom je, cítíte ten rozdíl, jaký v tom je. Takže asi tolik to bude. No, ale co bych tu měl ještě taková maličkost, když už jsem mluvil o tom, co mi napsal tu ducha plnou SMS-ku. Já se toho musím furt smát. Že já si z takových lidí dělám prdel většinou. To jsou, já bych řekl, že jsou to vlastně chudáci. Já necítím k ním žádnou nenávist ani něco podobného. Mně je jich spíš líto. No ale teď vyšlo zase najevo nějaké nové, že jak jsem říkal v loni, mám souseda udavače, bohužel, no, tak je to jeho životní styl udávat lidi. No ale teď jsem se tak dověděl, že dokonce jeho synátor, tomu je na základku chodí ještě, je mu 13, že on se tím chlubí. Tam jsme to dopracovali. Toto jsou dnešní jakoby nějaké přednosti. On se chlubí tím svým spolužákům, že jeho otec je udavač. Za mých mladých časů, já nevím, kdyby moji spolužáci na základce, některý z nich, alebo moji rodičové, nedej Bůh, nebo některých z jejich rodičů, že by byli udavači, tak pochybuju, že by se s tím někdo tenkrát chlubil. Pochybuju o tom. Spíš by se styděli a spíš by se modlili, aby to nevyšlo na povrch, aby to prostě neprasklo. Protože v té normální době ještě bylo udavačství, to byla už ta poslední spodina té žumpy. To bylo dno žumpy. To je, kdyby mě ten soused něco ukradl tady z dvora, tak to beru dřív spíš nějak než udavačství. Jenomže dneska je to v módě. Dneska se tím lidi chlubí, jak vidíte. A je to nemoc. Tady je vidět, že toto je spíš důkaz toho, že je nějaká ta bezcharakternost, případně hloupost, že je dědičná. Takže mladý se s tím chlubí. A to není jediný případ.
To jsou dneska, máte na Facebooku uzavřené skupiny, kde se zgrupují nějaký ty udavači, bonzáci, donášeči, a oni se tam veřejně chlubí s tím, že dneska jsem nabonzovala 3 lidi. Paráda. Jedného z nich dokonce Facebook díky mému bonzu zablokoval. A hura, pojďme slavit. Toto je jako dnešní vymoženost toho systému a je to přednost. Dneska se lidi pomalu už začnou chlubit s tím, že jsou udavači. Víte, když si ještě, jak říkám, v mých pubertáních, už to byla taková pozdější puberta ještě, to bylo mi, já nevím, před vojnou někdy, tak jsem samozřejmě, taky jsem nebyl žádný andílek, byl jsem kvítko, taky jsem navýváděl spoustu nějakých blbostí a tak. No, tak jsme, dělali jsme hlouposti všichni. No, ale tenkrát se stalo, že jsem policajtům vypustil jedno kolo na autě. U hospody zastavili, co si, kde si, já nevím. Ale viděl mě tam, to jsme se tak štengrovali v partii, jako pojďme jim vypustit gumy nebo něco. Tak jsem šel, vypustil jsem jednu gumu, ale viděl mě někdo, kdo nebyl z naší partie, ale znali jsme se. Ještě na mě křičel, nedělej to, vysad si na to a tak. Ale říkám, nebo legrace, ne, vypustil jsem gumu. No, není to legrace, no, tenkrát to byla. No. Pak jsem se dověděl, že jak přišli policajti, chtěli odjet, tak on tam k ním doběhnul a řekl jim, nechoďte nikam, máte prázdnou gumu, vypustil vám ji ten a ten. Takže bonzáci byli vždycky, akorát, že tenkrát se to řešilo nějak jinak. Já jsem ho potkal na druhý den, alebo o 2 dny, už nevím, potom jak jsem se to dověděl, protože u toho byl shodou okolností taky někdo, kdo mi to donesl. No, skončilo tak, že dostal do držky a byl klid. Akorát, že on měl z toho ostudu na celou vesnici, už mu to přischlo, že je to prostě bonzák. A v tom je ten rozdíl. Dneska, kdyby normálně, jak my jsme na zábavách, ještě samozřejmě za mladá, samozřejmě občas nějaký ten konflikt, pojďme ven na ferovku a jak se říká, nebyl jsem jiný, jak se říká, teda jak se to zpívá v té staré písni, rány jsem dával, rány sklízel a šrámům se smál. Takže byl jsem stejný. Jednou jsem dostal do držky, jednou jsem dal do držky. Prostě to bylo naše mládí. Dneska už to nemůže být. Protože dneska někomu dáte do držky, tak vás půjde udat. Protože jsem pošramotil jeho ego. Bohužel tak to je. Dneska udavačství má zelenou a udavačství je in. A to jsou právě dneska dnešní choroby. Je to takové spíš smutné. Je to hodně smutné, protože jsou to lidi, kteří, já nevím, no, nevím jak to pojmenovat, ale pro mě je to horší, udávat, že horší než zloděj. A vidíte, je těch udavačů čím dál víc. Čím dál víc, protože všichni si jsou si vědomi, že můžou. A můžou na 90% můžou veřejně a můžou anonymně. Takže je to chorý svět a já doufám, že se ještě dožiju toho, že se normální svět zase vrátí. Že budou priority někde jinde, že zas bude
neohnutá páteř bude přednosti, charakter normální lidský bude přednosti a zas budou udavači, bonzáci a podobně budou zavrhováni. A vůbec politická prostituce skončí. Když už jsme u toho, když ten Lipánek si pozval toho, už jsem o tom mluvil, toho velvyslance ruského, a prý vrazi dětí jsou spodina lidstva, tak teď, když to vyplávalo všecko na povrch, jak to ve skutečnosti bylo, tak bych byl zvědavý, počkáme si na to, jestli Lipánek, Mamánek, jestli bude mít na to koule teď aspoň se omluvit tomu velvyslanci. To se asi nestane, že jo. Protože, jak jsem říkal, není, je to úplně uprdele, jestli je to pravda, není, prostě udělat výbuch, ta mediálně bomba vybuchne a pak ten spad z toho, ať už padá na lidi, a ten na nich zůstane, aspoň na mnohých. Takže Lipánek, vlastně on pochybuje, že nějaké koule má, že jo. Protože tady tito váleční štváči, oni dokážou akorát tak pěkně z bezpečí, zdaleka, stejně jak to je u nášho Gumáka na Hradě, jak je to u všech dalších, Černochová a podobní, kteří z bezpečí a zdaleka, a ještě si pořád myslí, že jsou v bezpečí, dokážou hrozit pěstí. A dokonce hrozí pěstí i Číně. To je jako když mravenec hrozí pěstí nějakému dobrmanovi nebo tak. A neuvědomují si tyto lidi, že svět na něj prdí, že už jsou jim k smíchu. I tomu západu jsou k smíchu, protože jsou to prostitutky politické. Nic jiného to není, jenom politické prostitutky. A prostitutky, jo, s prostitutkou se každý chvilku pohraje, udělá svoje a pak ji odkopne, sere na ní. Tak to dopadnou i naše prostitutky. Jsou to jenom všichni vy, váleční štváči, z politiky. Jste obyčejné politické prostitutky, které za prachy budou dělat. Budou tam kouřit pera Bílému domu, spát se jim do žiti. Za prachy. A je vám uprdele celý národ. Je vám uprdele, jsou vám všichni lidi, všichni občané. Jsou vám totálně uprdele. Hlavně ať nahrabeme, však potom přijde, stejně přijde ten konflikt, tak co, stejně tady bude malá jaderná válka, tak potom my zmizíme, a to už jsem minule říkal, jak dopadnou, skončí na dně Atlantiku aj s letadlem. Proto nesnáším takovéto prostě tu názorovou prostituci. Budu si myslet to, za co mě zaplatíte. A toto máme, bohužel, toto nám tu vládne. Vidíte, prostitutky se neštítí ani toho podporovat, otevřeně podporovat nacismus. Teď už se dokonce rozhoduje, jestli Ukrajina vstoupí do NATO. Už jsou jim uprdele nějaké ty předpisy, jak to bylo vždycky, že krajina, která chce jít do NATO, nesmí být v žádném válečném konfliktu. Ona to vlastně není, tím vlastně říkají, že ona to není válka. Vlastně to přiznávají, pokud přemýšlí o tom, že by nějak přijali Ukrajinu do NATO, tak vlastně přiznávají, že tam žádná válka není. Je to ruská operace vojenská, ale není to válka, protože žádná strana nevyhlásila válku nikomu.
té druhé straně. Toto je válka, jak se říká, už je to jasné všem snad, teda normálním lidem, krom houpacích koní, je už jasné, že to je válka mezi Amerikou a Ruskem na ukrajinském území, kde umírají hlavně Ukrajinci, ale taky žoldáci ze všech zemí. A snad jednou i ty houpací koně pochopí, že Rusko není agresor. Rusko se prostě brání kolem a kolem, když si to vezmete. Ale to by museli něco vědět o tom a neposlouchat furt nalepený na ČT a podobně. Takže asi takto to je celé. A pokud si někteří ti naši šašci, co podporují nacisty, protože na Ukrajině vládnou nacisti. A už nevadí, ani to nevadí, nic nevadí prostě, protože to máme tak přikázáno, máme takové notičky a podle toho se budeme řídit, protože doláre. A víte co, tak vám tam pustím doláre, fialové doláre, protože to je taková, dokud ještě nějaké doláre jsou, pravda, že protože pomalu, jak to vypadá, tak dolár jde do prdele, celý jak je. Takže dokud ještě nějaké doláre jsou, tak vám tam pustím na závěr. Tady toto. To bude asi, lidičkové, dneska všechno. Já myslím, že asi jo, možná jsem na něco zapomněl, nevadí, to je jedno. Už jsem se zase trošku rozkecal, takže svítí nám sluníčko a proto si užijte krásný víkend a držte se. Budu k vám mluvit zcela otevřeně, protože věřím, že to je jediná cesta, jak můžeme začít řešit naprostou většinu problémů, které nás trápí. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, vzrušují mě doláre, až mi stojí pero. Sliboval jsem všem pěkné renty, zlákal dementy za volební plenty a komparz jen zagáží, do ulic vyráží, mám je na provázku, pak do telky masku. Do kamer naflákal jsem svoje drýsty, obvinil Babiše a komunisty, vymýšlel story, už žádné sorry, už ať to hvízda z Čapího hnízda, chci též doláre. Poberu do party, kde jakou svini, jen aby měla místo hlavy dýni s okatou čůzou. Zatočíme s tou lůzou. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, tam mě to všechno sere, orosilo se mi čelo. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, zrušují mě doláre, až mi stojí pero. Slíbil Soroš, bude z toho pěkná renta, zneškodnit však musím ještě prezidenta. Dolarem posílí můj charakter prohnilý, k Miloši kráčím tmou skudlou. S nouzovým stavem pěkně všechno jde to, spodině davu poseru i další léto. A jejich potomci zvěrači a lovci pro práci ať rostou. Ať učí se, že dá se žít i v chlévě, já starám se teď o lid v Kijevě, za zbrojní tovar bude slušný vývar. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo,
tak mě to všechno sere, orosilo se mi čelo. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, zrušují mě doláre, až mi stojí pero. Šuté. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, a mě to všechno sere, orosilo se mi čelo. Těším se na doláre, už se mi chvěje tělo, zrušují mě doláre, až mi stojí péro. Za sebe i za celou vládu vám mohu slíbit, že proto uděláme vše, co bude v našich silách.